Takže čus lidi, já vás zdravím u dnešního playe. Dneska tu máme parkour a dneska to byl v lepší kvalitě parkour. A dneska jsem tu se sebou. Čau. A jdeme vyber mapu. Tak jo, vybírám mapu, jo. Takže výběr aren a dáme si, co bychom si mohli dát, třeba houby? Čekej, najdu. Tak jo, jsem tam. Ježíš, Maria. Ježiš, Ne, tuhle jsme skákali na videu s kamarádem. Ježíš, já nenávidím. Ty vole. Já si asi přepnu, asi uděláme menší přestávku a vy si přinesete čajík a dáme si informaci menší. To je jaká? Že mi nejde parkour. Tak počkej, tak ber ty nějakou jinou, jo? Ne, já si musím změnit to. Počkejte lidi. Tohle asi dáme, čekejte, já vám dám takhle, dám vlastnosti a dám vám, aby to nahlávalo, Minecraft 1.8, OK, který, co, what, aha, tak omlouvám se lidi, dám, aby to nahrávalo, třeba video, OK, bude to nahrávat to? Nebude, protože to je černá obrazovka, omlouvám se, teď možná vidíte černou obrazovku, protože se odhlašuji. Hej kámo, co zase děláš? Beru si jinou verzi. Jakou? 1.8 Optifine. Jo, jasný. Jako Tak jo. to natočíme znova, ne? Ne, ať to lidi mají taky nějaký střih. Ne, to není střih, ale to nevadí. Ne, tak víš co, protože místo toho, aby prostě lidi čuměli na to, jak si měníš verzi Minecraftu, Ani to neuvidí, oni mají černou obrazovku. no a pak ale uvidí, jak se loginuješ. Ne. Dokud tím to nezmění, tak oni neuvidí moje heslo, takže... Jo, aha. A proč nedáš střih? Protože střihy neumím. Aha. Teď jsem začátečník, jak to chceš. Tak jo, parkour, tak jo. A proč by měli vidět, jak se loginuju, tady to je automaticky přihlášení. Jo a jo. Takže jsem... Tak pojď, vyber. Čekaj. Ještě mi to nezobrazilo pro teda ten Minecraft. Takže jo, jsem zpátky, takže pojď. River 2. To je kde? Úplně předposlední, myslím, že úplně easy mapa tu A jak se jmenuje? River V2, já? Ne, vyber V2. River. Jo, dobrý jsem tu. Úplně easy mapa, kamarádi, ti povím. To jsem skoro u prvního checkpointu. Tohle jsme skákali, kdo si pamatuje na parkouru, buď s Frkim, kdo ví, tak. To je kdo? S Frkim, to je kamarád. A Jsem za tebou hned. pak jsem to skákal i na solo, myslím, že jo. Solo, myslím. Ne, to nebylo jako... Ne, kámo, já jsem spadnu úplně na blbým místě. Jo, mám checkpoint. Dobrý. Sloníčko, popoles, aspoň maličko. Si děláš srandu u jednom místě. Si děláš srandu, já to tady přeskáču jak noob. No, noobové to nepřeskáčou. No právě. Oh, co to je za týpka? Co to je za týpka? Proč se objevil tady? Kde a jak? On si snad dává svoje vlastní checkpointy, nebo já nevím jako. Kde se objevil? Jestli tady zase spadnu, tak už se má zabít. Tak jo, tak čau, no. Užij si smrt. Ne, dobrý, už spadnu někde jinde určitě. A já už jsem asi za chvilku, nechci to zakřiknout, jsem u druhého checkpointu. Já jsem teprve u první. Omlouvám se v pozadí, možná nějaká tam bude slyšet. A No, já ho slyším. kdo si říká, že už mám muziku na live stream a na videa, takže si určitě čekejte u dalšího videa muziku. Jo, jakou? Tajnou, neřeknu, pošlu, fakt. Tak kde jsi? Já už to budu ukončovat. No, já už jsem to ukončil. Hej, já jsem měl, mě to dalo plus 10 levelů. Levelů? Mhm. Ne, No levelů, mi to dalo plus 10 levelů. si až stranu.
Černobílá, to je dobrá. To je úplně lehká mapa. No tak to je těžká, jo vlastně tahle, ten lehký. Co jak se boostuješ nahoru. To už, Jdeme na jinou. no tak to je černobílá, jak tam jsem. Takže, Ují. byla, a pojď na začátek, ať jsem tam spolu. Čekaj, až to doskáču. Ne, pojď na začátek. Fuck off, až tam spadnu. Ty boho, ale to je těžký, jako, pak když to. To mi ho voho. tohle. No, to je tohle. Jo. Fuck it. Fuck, go up. Mám to hotový. Když tak jdu bažina. Ježiš, Ba. tak pojď aspoň ale se mnou, ne nikam. Tak kde jsi? Ty to skáčeš teprve od začátku, kde jsi? Ne, já jsem teď, no pojď, půjdeme abeceda. Abeceda. A Barcelona. Abeceda. To je úplně jednoduchá, koukej. No, hrozný. Koukej. Musíš sem. A Kde seš? Kom. úplně dozadu. A musíš skákat na to Ačko. Úplně. Ty prej nejde parkour. Ty vole. Promiň, tam. Asi nemluvíš prostě ve videích, co? Někdy. Si děláte. A komu tady nejde parkour? Já nedám ani poslední písmenko. Tak. Tady si někdo ze mě dělá prdel. Ty jdu sledovat. Dobře, ty. Ujaka šakalaka maka. Pakalaka maka. Šakalaka maka. Boom, shaka, faka. Bum šakalafaka maka paka. Boom, shata, faka. Bum šakafaka. A teď mě to dokonce i v... Ty jsi fakt, ty vole, my jsme fakt v prdeli. Já neumím park. Ne, ty jsi v prdeli. Já Koukej, jsem, kde jsem já. Koukej já se z jsem toho krásnučka. Koukej se z Hej, toho písmenka, pozri kde na jsem já. mě. Tady mě uvidí, skáču. Aj. Tak na mě chvilku koukej. Já dobře. Ty to budu smohl. Hej, pozri na Hej, mě. počkej, tak já s tebou doskáču pozadu. Ty vole, mě tohle nejde, tenhle podělaný skok. Fuck it. Ty jsi spadnul, co? Tak ono to je z té druhé strany těžší, jo. Hej, pozri na mě. A teď už to jenom skáču na první šupu. Ale tady to vůbec nikdy nejde. Jde. A já Úplně jsem to easy. O, to vidím. Hrozně easy, no. Koukej. A ona Gana. Jo, vidíš, úplně easy. Hej. Já jsem na to taky čekal, počkej na mě. Hej. To vypadá jak kdyby vypadl Skype někdy, protože už si úplně sticha. Teď přesně. Si ze mě robíš prdel. Mě slyšíš? No jakože ty někdy jsi tak sticha, že to vypadá, jak kdybys to típnul. Hej. No já tě slyším. Joha. Hej, kámo, já jsem furt u toho Ečka. Já už jsem u Gčka. Nejdi do prdele. Pane bože, mami. Jáčo. Ach jo, ty vole. Hej, kámo, sorry, ale... Piči, vole. Skoro jí Ečko. Tak jdi úplně dozadu a skoč to na jednu šupu. Nebo jdi na to... Tak a teď prostě skoč hned sem, ty důvod. Takhle a teď se rozběhni a skoč hned. Pak, potom co skočíš tam. To ti překáží. To bylo už to spajné mimo. Ty vole,
prdele, kurva. Ej, kámo, sere mě to. Tak jo, už vím, jak pojmenuje dneska video. No jak, vole. Skurvenej parkour, debilní, vymrzaný. Dívej, kámo, já jsem tady. Čum na mě. Čum na majstra, asasín. A píšu R-A-G-E. Jak se jmenuješ? Rage Sebastian. Tak Sebastian. Ty vole, jak si tohle skočil? Je. Já jsem přeskočil. Ui. Čum na majstra. A čum na majstra. Ting, what you say. A jsem u konce. To není žádný rage. Quit! Hej, kámo, to si ne... Do píči, vole. Hej, kámo, to si neviděl rage předevčírem, když jsem hrál taky s kamarádem. On si mě natočil na mobil, protože on nenatáčí normálně, on nemá natáčecí program. Hej, máme tady konec. Monika. Ty vole, první parkour, který jsem dokončil. Já už jsem Rainforest. Tvůj čas 299 sekund. Co je vtipný, jako vole. Jo, teď mi bolej prst z toho, jak jsem mlátil do stolu. Teď vybírám já, vole. Tak pojď. Desert Canyon. Desert Canyon. To je přímo před tebou. Počkej, co? Na té cedulce. No, ten tam. Ne, prosím, já tuhle mapu hrozně nesnáším. Ting, what you say. Budeš muset skákat. Já ji za prvý nesnáším a za druhý neumím. Tak jo, vybírej. No, bo já nechci mít rage úplně na videu. Hej, ne, pojď sem. Tak pojď něco jiného, když ti to nejde. Ne, mě to jde. Ty vole, do prdele, seru na to. No, Lodě. No tak ne, lodě, Ok. to je pěkně na prdel. Lodě se sekají. Ne. Dáme potok. Ne. Ne, hovi, ta se neseká a je teďka a já už jsem byl u prvního checkpointu, takže pojď. A víš, že je pěkně těžká, to jsme skákali na videu. Wow. Sorry lidi, že krkáme, že já krkám, já mám vodu. A my jsme to tady už jednou vochceli totálně. Ty vole! Koukej. Kurde, Ui. A do. pič, mrda. Na tebe. Na mě ne? Do prdele, zasraný mapy. Ty vole, já jsem v klidu, kámo. Ty jsi v klidu, to není u tebe možný. Ne, já jsem v klidu. Ve mně to jde. Do prdele, nemám si to zkracovat. R-A-G-E, S-E-B a S to i ano. Jak si prdel, jako běhání, to jako to bude páčko, nejde. No, máš blbej skin. Ne, ty seš blbej. Kurva! Kámo, já tady zvuk přes celý barák. Tady to slyší, vole, Barack Obama. Já se ti jenom směju. To je kdyby si, no, ty jsi jak Homer Simpson, když mu nedoholí. No to se to nedá, kurva, Váďa. To mě nebaví, kámo. Do prdele, vole, dám ti jednu přes zadek a drž hubu. Co to děláš? Skáču. A proč mi to nejde? Nevím, to už je tvoje vina. Neumíš parkour. Ty tenhle parkour, to je rakovina v hubě. Já už mám checkpoint. Drž hubu, to je chytý. Ale je. Není! Je. Není! A ty jsi rakovina Cube. V Minecraftu, já nevím, ty vole, já se ti směju. Ty vole, to není vtipný, do piči. Kur... Tady všechno rozmlatí. Já se ti směju a ty vole, ty tam rageuješ. Drž hubu, to není pravda. Like pro Sebastiana. Já jsem profík. Čum, na to? Ironie, už. Co děláš, prdel? Ty vole, běhat třeba, kurva. Jako ze mě píču si děláš, ne? Klidně. Ty vole, já tyhle si dám přes piču už doma. Kamo, víš, co ti řeknu?
Co? Mám první checkpoint. To není ale vůbec dobrý, ale. Tak já se od Pema připojím. No, konečně, někdo, vole. Hej, kámo, ty vole, já nevím, já tady asi všechno rozmátím. Víš, jaká je prdel, když rageuje nějaký pán jménem Sebastian? To není prdel, to je rakovina! No, nevím vůbec, čemu se směje. Tobě. Čum, jak to dám. Já jsem profík! Jak už myslel, že to nedá, tak prostě běžel dál, prostě jump. Já to tu přeskočil! Vždycky mi to nejde, pak mi to jde a já to přeskočím. Ty vole, kámo, Mám po druhý checkpoint. drž hubu. Okamžitě se odpoje připojím. Ne. Hej, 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 hej! Tak čus, já jdu po třetí dát checkpoint. Vole, drž hubu. Tak ty nemáš ani první checkpoint a rageuješ. Tak Blbá klávesnice, kurva! Vypadnu mi. zaloď. Fakt? Jo. Já mám notebook, takže. Hej, ta postavička je na piču. Já s ní neumím skákat. Ty vole, drž hubu už. A proč ne ty? O. Kde jsi? Ty vole, kámo, co jsi s tím mezerníkem? Šajze, kace, Mám po třetí checkpoint. a máč? Ty jsi lamač kokotů. Jaký kokot? No, ale kokotů. Ty jsi lamač kokotů. Ty vole, do píči, kámo. Kámo, to nevydám. Proč? Protože moc prostý. To nevadí. Okay. Ty jsou taky sprostý. Prdele, vole. Teď tady nastavuju mezerník jak debil. Tak si to dej na myšku skákání. Já už to měl jednou takhle a bylo to mega hustý. A víš jak jsem měl PvP? Levou myškou. Prostě jsem se uklikával. Kolik ti to jde FPS? Hodně. Počkej. F3? F4? Ne. 105. Tak to si jiný pánko. 90 něco. 102. Mi to jelo teď. Ty vole, jestli budu muset koupit novou klávesnici kvůli tomu Minecraftu debilnímu. Jsi až prdel, ne? Já myslel, že kvůli CSku. No CSko hraju taky. A to u nerageuješ? No to teda ne. Rageuješ? Tak mi udělal... Rejžuju, rejži, do prdele, v rejži, kurva, v lži. Kámo, nerageuj. Buď v klidu. Kámo, já jsem nasraný jak pet. Pedlahev. Esty petlahev! Kámo. Já už to dávám. Já to dávám. Já končím, vole. Posral si to? Ne. Posral si to, prosím? Ne. Že jo? Ne. Ty Řík, vole. já už jsem u konce. Hej, kámo. Sereš mě. Hej, kde jsi? Můžeš se na mě podívat z té houby až na tu druhou takovou tu fialovou houbu. Stojím tam. Ne, nemůžu. Lidi, já to asi ukončím. Já nevím, prostě. Takže doufám, že se vám tady to video líbilo. Nezapomeňte zanechat like, odběr a zatím. Čus. A ještě připomínám. Tohleto video budete mít v popisku. Prostě budete mít v popisku něco napsaného zatím. Čus.